Ahoj, tady je Adam Vojnár, vítejte u dalšího dílu novinky z realitního trhu. Tentokrát je začátek srpna, takže se tu zase po měsíci scházíme a sejdeme se znovu za měsíc přibližně a další novinky z realitního trhu budou na 7. září, 7. září čtvrtek. Dneska je teda čtvrtek 3. 8. a jsem tady s novinkama, co se událo za realitní, v realitním trhu za uplynulý měsíc a co mě nejvíce zaujalo. První věc, kterou budeme probírat, jsou ceny bytu. Opět začaly růst. Druhou, druhým bodem je vlastní bydlení, bude brzy dostupnější. Třetím je v Česku ceny bytu porostou od rozhovor s Liborem Vákou. A další je mimořádná zpráva z Anglie, vývoj inflace, britská libra a podobně. A na závěr se pobavíme s Marianem Drgem o novinkách v hypotékách, co se událo zase v hypotékách, jaké jsou novinky a tak dále. Takže Jdeme na to. Ceny bytu obě začaly růst. V Brně překročili 100 000 za metr čtvereční, v Praze je, žádany, je žádany hlavně jeden segment. O co jde? Ceny bytu v České republice začínají opět stoupat po roční pauze. Nejvíce vzrostly v Brně a Ostravě, kde v Brně ceny se vrátily nad hranici 100 000 korun za metr čtvereční. Růst je poháněn kupci, kteří přestali vyčkávat stalo se to, co se očekávalo delší dobu, ale moc se o tom nemluvilo a to je takzvaně odložená spotřeba. V posledním roce se toho na realitním trhu za stolik neudálo, ale lidi pořád chtěli kupovat byty, domy, pozemky, jenomže nekupovali. Lidi pořád měli apetit, pořád měli ty svoje potřeby, jenomže hypotéky, objem hypoték se za poslední rok propadl strašně moc dolů. Ačkoliv jsou tady samozřejmě i kupci, kteří kupují plně za hotové a to je zřejmě to, co udrželo ten realitní trh nějak v chodu. Data z insertního serveru Ezreality ukazují, že nabídka bytu v krajských městech se proti březnu snížila o více než 8%, což vede k poklesu nabídky a umožňuje prodávajícím vyžadovat vyšší ceny. Už se k tomu prostě dostáváme. Jakoby kupující zjistili, že už nemá smysl dále vyčkávat, ale prostě jdou do toho i za cenu toho, že pokud kupují na hypotéky, tak jdou do toho i za cenu toho, že ty hypotéky budou dražší, měsíční splátka bude dražší. Už prostě nikdo nechce dále čekat. Je to prostě kontrast oproti deseti letům předtím, kde peníze byly strašně levné, protože byla nízká inflace po docela dlouhou dobu a teďka jsou peníze historicky o trošku dražší než nějaký průměr, průměr je okolo 5%. Ceny bytů v Praze zůstaly poměrně stabilní s mírným poklesem o 0,5% na 126,5 tisíce korun za metr čtvereční, zatímco v Ostravě ceny stouply o 6,8% na více než 47,5 tisíce za metr čtvereční. Menší byty se nyní zdražují více než větší. Ceny bytů v panelových domech však klesají ve všech regionech. Průměrná realizovaná cena bytu v panelových domech v Praze je 91 000 korun za metr, zatímco mimo Prahu 49 000 korun za metr. Hypotéční trh bude klíčovým faktorem pro další vývoj cen nemovitosti, pokud se hypotéky začnou zlevňovat. Více lidí by mělo přístup k hypotékám, což samozřejmě bude znamenat více peněz v oběhu, více peněz se nalije do toho trhu a tím pádem to může mít velký vliv na další růst cen nemovitostí. Dalším faktorem je zrušení limitu DSTI, o kterém Marian mluvil v jednom z předešlých vysílání. A i když se oficiálně tento limit zrušil, Česká národní banka měla nějaké svoje parametry, teď už je nemá, tak ale každá banka to má trošku jinak a každá banka má svůj vlastní systém, podle kterého skóruje. Takže to není úplně tak, že DSTI úplně odešlo a už se nepoužívá. Vyšší počet zájemců na trhu je však pravděpodobnější při snížení úrokové sazby u hypoték, to je jasný. Nedostatek nových nemovitostí na trhu může také vést k růstu cen, protože developeři pozastavili některé své projekty a čekají na oživení trhu. Ekonomická situace se zlepšuje a očekává se v První snížení úrokových sazeb, což by mohlo vést k dalšímu oživení trhu. Ono se to očekává, ale kdo ví, kdy to přijde, na to nelze úplně spolehat a je dost možné, že si to prostě lidi uvědomili. To je zpráva z hospodářských novin. Pak je tady další z hospodářských novin. Vlastní bydlení bude brzy dostupnější. S levnějšími hypotékami se vrátí nákupní horečka. Mám tady potržených několik bodů, šest bodů právě tady z tohohle článku, které teďka projedeme. Přestože v letech 2020 a 2021 ceny nemovitostí v Česku výrazně rostly v porovnání s výdělky, od, červn, od června minulého roku se situace však mění. Mzdy rostou, zatímco ceny novostaveb stagnují a ceny starších bytů dokonce klesají, zejména teda panelové domy. Očekává se, že ceny nemovitostí budou do konce roku 2023 spíše stagnovat a až výraznějším poklesem sazeb počátkem roku 2024 začnou reagovat mírným růstem na oživení poptávky. Je tady dalším bodem je Silverline, což je developer, reaguje na současnou situaci tak, že začíná nové developerské projekty, nakupuje pozemky a projekty a vyžá Využívá příležitosti, které nabízí ekonomické zpomalení a tlak na stavební firmy a ceny stavebního materiálu. Společnost očekává, že se poptávka postupně vrátí na trh, zejména po úplném poklesu sazeb na přelomu let 2024-2025, kdy se očekává, že nejlevnější hypotéka bude mít sazbu kolem 3 Tohle musím říct, že je spíš. Takový odhad, kdyby to řekla Česká národní banka, tak by to znamenalo, že už trošku manipuluje ten trh. To znamená, že si hraje s tím budoucím očekáváním toho, co bude. A trh na to okamžitě zareaguje. Tím, že to prohlásil nějaký developer. A ale otisklo se to v hospodářských novinách. Tak to může taky znatelně ovlivnit nějakou, nějak trh a některé kupující i prodávající, takže. Spíše se všichni budou přiklánět k tomu, že očekávání bude, že budou 3% hypotéky za rok až dva, za dva roky. Takže uvidíme, jak dlouho tady tahle přechodná doba, která tady dneska je opravdu, jak dlouho bude přechodná. A ačkoliv ekonom České spořitelny David navrátil, tvrdí, že mnoho lidí skončí v nájmu kvůli nezvládatelným cenám vlastního bydlení. Experti věří, že dostupnost bydlení se zlepší v následujících letech. S tím přelivem lidí do nájemního bydlení bych úplně nespěchal. Objevují se tady stavby, kde developeři je překlopí místo toho, aby je prodávali, tak je překlopí prostě do nájemních bytů. Ano, stává se to, ale je to zásadně zanedbatelný počet takových bytů, kde se něco takového děje. A vůbec se nedá hovořit o tom, že by český národ začal měnit svoje návyky a vůbec názor na nájemní bydlení versus vlastní bydlení a že by ve velkém houfu najednou lidi opouštěli a prodávali svoje byty, domy a stěhovali se do nájemu, nic takového se neděje a zřejmě možná ani u nás nikdy nestane. Na to si ale budeme muset počkat. Takže když vidím články s nadpisem, že lidi půjdou do nájemního bydlení a že se mění trh v Česku, tak jsem vůči tomuhle jako trošku skepticky. Spíše se přikláním k tomu, že lidi opravdu vyčkávají a dneska už někteří, kteří opravdu potřebují něco koupit na svoje vlastní bydlení zejména, nebo už objevují ty investiční příležitosti a jsou finančně silní na to, že to nějakou chvíli ustojí, a počkají si, až ta doba se pro ně zlepší, hlavně z hlediska teda financování těch svých projektů. Tak prostě už do toho jdou, už nečekají díl, už rok, rok a půl nebo jak dlouho se na tohle čeká a odsouvají to, uh, ty nákupy, tak už nechtějí odsouvat dál, už si řekli fajn, kašlem na to, jdeme do toho, i když to trošku dává smysl jenom a počkáme si do doby, uh, už to budeme vlastnit tu nemovitost, protože to nemá smysl čekat na ten trh, až se začne zvedat a lidi uh, začnou uh, lít ty peníze do toho trhu, protože to už bude pozdě a už uh, ty nejlepší příležitosti budou pryč. Jdeme dál. Poslední článek v Česku ceny bytů porostou. Ještě musím říct, že všechny články jsem pro vás odemkl, co jsou tady. Jde o tři články z hospodářských novin z placené verze, ale je pro vás odemíkám a pod, v odkazech pod tímto videem nebo podcastem, záleží jak posloucháte nebo se díváte. Klikněte na odkaz, jsou tam prostě veškeré odkazy a budou platné pouze maximálně 30 dnů od doby, kdy jsem je odemknul potom je hospodářské noviny uzavřou. Uzamknou teda zase zpátky. A budou pouze pro a, předplatitele. Takže, poslední. V Česku ceny by tu porostou. Není důvod bát se opaku, říká investor Váka, který jich vlastní 100%. S Liborem Vákou se trošku známe, takže proto tady o tom teďka mluvím. Je to investor, je to úspěšný investor a úspěšný podnikatel a řekl bych skvělý člověk. I když jsme neměli moc interakcí spolu a příležitostí se poznat, ale mluvili jsme spolu, hovořili trošku a přijde mi jako zajímavý, zajímavý člověk, proto ho sledovat a zajímat se o jeho názory. Protože má svoje želízko v ohni a, jak tady píšou, má 100 nájemních bytů. Co mě na tom článku zaujalo, tak to jsou především dva body. První je, v Česku vlastní více než 50 nemovitostí zhruba tisíc lidí. V Česku vlastní více než 50 nemovitostí zhruba tisíc lidí. Jenom bych řekl. Mně to někdy přijde, že na Instagramu je spousta realitních investorů. A vypadá to, že spousta z nich vlastní stovky bytů, možná i víc, ale jak je vidět, padesátka je něco, co pro obyčejného člověka je elitní skupina. Jo, to je prostě elitní skupina, tisíc lidí pouze. Strašně nízké procento, kolik? 0,01 české populace, jestli počítám správně, nebo 0,001? Někdo to spočítá, určitě to dá do komentáře. Díky. Tak. Tohle je první věc, která mě na tom zaujala. Samozřejmě se tady neberou firmy, neberou se tady fyzické, teda právnické osoby. To jsou pouze jednotlivci, fyzické osoby, které vlastní nemovitosti. Druhá věc, která mě na tom článku u Libora zaujala, tak to je úplně na samotném závěru, a tady je redaktor říká: Chápeme správně, že sám nic kupovat nechcete? Odpověď. Chtěl jsem koupit jednu nemovitost na Kanárech, neboť tam trávím velkou část zimy. Makléř, banka, odhadci mi naslibovali hory doly a nakonec jsem od koupě musel ustoupit. Mí právníci zjistili, že nemovitost neprošla kolaudací, což mi jak si španělé zapomněli říct. Jakmile neumíte španělsky a jste cizinec, můžete si být jistí, že se vás pokusí odrbat. Už jsem slyšel zajímavé zprávy právě ze zahraničí, nejenom Španělsko, nechci nikoho hanit, samozřejmě dít se může cokoliv, kdekoliv i tady doma a tady je jasně vidět u Liborové zkušenosti, že je nutné znát místní trh, místní mentalitu, znát jazyk, nebo tam mít člověka, na kterého se můžu stoprocentně spolehnout, který to opravdu ovládá a, a hlavně, hlavně ta komunikace, odkryt veškeré karty, ukázat veškerou kalkulaci od A do Z, jak ty věci vypadají, kolik to opravdu stojí a říct si, jak to bude vypadat i po tom nákupu, protože ta zpráva té nemovitosti na dálku. Tady jsou důležité dvě věci, když mluvím s investorama, kteří investují v zahraničí, tak jsou dvě věci extrémně důležité. První je komunikace. Jak ten subjekt, který prodává tu nemovitost a pak se má o ní starat, jak komunikuje. Mám ho na telefonu kdykoliv, odpovídá na maily do 48 hodin nejpozději, ideálně do 24 nebo ještě rychleji, Kdykoliv mu zavolám, zvedne mi telefon, anebo mi hned volá zpátky. Jo, to je abnormálně důležitá věc, protože ta nemovitost je prostě vzdálená stovky nebo tisíce kilometrů. Druhá věc znát místní poměry a jazyk. Když se bavím s někým, i kdyby to byl Čech, tak je opravdu fajn znát ten jazyk té země, kde mám tu, kde mám tu nemovitost. A nebo by někoho u sebe, kdo to opravdu zná, tu, tu, místní mentalitu a ten jazyk. Takže tohle jsou dvě takové důležité věci. A ještě za třetí, bych dodal, znát opravdu veškeré náklady, které jsou s tím spojené s vedením té nemovitosti, se zprávou prostě na dálku a s tím nákupem. Takže to je jen tak na okraj, to se v článku už nepíše, to pouze doplňuji já ze svých zkušeností. Jak jsme na tom s ezrealitama? K dnešnímu dní, kdy nahrávám toto video, což je jeden den před jeho zveřejněním, tak tady je 97,396, takže 97 396 inzerátů na Ezrealitách. Ještě před několika dnama, možná dvěma týdnama, tady bylo 100 000, pokořili jsme hranici 100 000 inzerátů, takže tady jde vidět, jak ten realitní trh se začíná probouzet. Jak se začíná probouzet. Samozřejmě je to pořád extrémně vysoké číslo, ale ukazuje to ten trend, protože dneska už můžou být rozjednané některé nákupy nebo pronájmy a ten inzerát ještě není stažený, takže tohle číslo je vždycky samozřejmě s nějakým několika denním, týdenním spožděním, ale je jasně vidět, že, že ty nemovitosti prostě byty, domy, pozemky, projekty, garáže zahrady, všecko uh, ubývá v té inzerci podíváme se do Anglie uh, inflace 7,9% za uh, červen, 7,9% takže inflace uh, o něco zpomalila, což je fajn úroková míra, úroková míra Bank of England uh, je 5 ta se nehla a zůstala druhý měsíc stejná po předešlém nárůstu a kurz britské Libry je už klesl pod 28 korun ale byl ještě předevčírem 28 korun 10 uh, haléřů k dnešnímu dní je 27,80 takže 27,80 je kurz britské Libry k dnešnímu dní a Tady jde vidět, že britská libra trošku posilila, nebo spíš bych řekl, že česká koruna oslabila vlastně vůči celému koši světových měn. Čím je to dáno, těžko říct, lidi spekulují, experti, já na to nejsem expert, jenom řeknu, co jsem si přečetl nedávno, a to je, že tím, že američan Fed zvýšil úrokové sazby, Docela skokově, tak to znamená, že česká koruna, investice pro velké investory v české koruně už jsou méně zajímavé, méně atraktivní a to má tlak právě na českou korunu, která tím začíná oslabovat. V Británii nový plán bydlení. Nový plán bydlení. Michael Gove oznámil dlouhodobý plán své strany v oblasti bydlení, přestože je velmi pravděpodobné, že ho nestihne prosadit. Jeho podstatou je, že hodlají zvýšit hustotu zalidnění v centrech měst na místo betonování venkova. Zaměřit konkrétní iniciativu na města, včetně třeba Cambridge, Leeds a podniknout kroky k odstranění překážky v systému plánování, takže by se mělo výstavba urychlit. Taky prostě Británie bojuje s tím, že se tam málo staví, podobně jak u nás. Staví se tam více, ale prostě celkově je to strašně málo. Takovým vzorem v Evropské unii, říkám už po prostě je Rakousko, kde ta výstavba je abnormálně velká oproti jiným státům, zejména České republice. V Británii opět extrémní poptávka po pronájmech. Podle údajů, které pro BBC zhromáždila společnost Rightmove, největší insertní server Británie, se počet poptávek na jednu, pronájmu, na jednu pronajímanou nemovitost od roku 2019 v každé části Spojeného království nejméně strojnásobil. Strojnásobil. V průměru 20 poptávek na každou z těchto nemovitostí. Takže 20 poptávek na jednu pronajímanou nemovitost. Je to samozřejmě průměr. Někde je to slabší ten trh, někde silnější, ale za poslední čtyři roky se strojnásobil zájem o nájemní nemovitosti, což je úplně, úplně šílené. Fajn, takže tohle byla uh, rychlá zpráva z Velké Británie. Pokud ještě neodebíráte můj newsletter, běžte na uh, webovou stránku Bohatý díky Za nedlouho budu spouštět nový web na uh, doméně adamvojnar.cz, na adamvojnar.cz, tak se na něho můžete podívat. Předpokládám, teďka tam ještě není, ale předpokládám, že za dva týdny, do konce letních prázdnin, uh, bude v provozu nový web. Tak, teďka bych rád předal slovo Mariánu Drgovi a novinkám z oblasti hypoték. Mariane, máš slovo. Ahoj, Adame, dobrý den všem. Dnes budu mluvit o více tématech, o každém jenom krátce protože je léto a nic výrazného se v principu neděje. Myslím, ty výraznější zprávy jsem měl v minulém měsíčníku, kde jsem mluvil o tom, že Česká národní banka zrušila DSTI a jak ho banky plánují hlídat po svém. Většina bank je, dejme tomu, na 50-55%, Česká spořská je kolem 60%, no ale takový ten jak jaksi a, dravý hráč, nebo prostě ČSOB ho má až na 70%. A, uvidíme, a, zda ho bude znižovat, upravovat, velmi pravděpodobně teď tento rok asi chtějí nahnat prostě co nejvíce co nejvíce úvěrů. S tím souvisí i to, že a snížili tři fix a budou dávat na něho největší jako slevy v porovnání s pětiletým, protože ve většině bank jsou ty pětileté fixy levnější než všechny ostatní v principu a souvisto s tím, jak si banky půjčují peníze, na jakou dobu, no a ČSOB pravděpodobně a nechce nést budoucí riziko toho, že lidi budou nějak intenzivně refinancovat úvěry a ona by pak zůstala s napůjčovanýma drahýma penězma, která nemůže nikam umístnit, tak velmi pravděpodobně proto 3letý fix. Co se týče úrokových sazeb obecně, tak v červenci začaly tak nějak postupně klesat do desetinku o dvě, někdy o 0,05%. Ale je to fajn, díky čemu klesaly, tak je cena, takzvaná cena zdrojů. A to jsou, to je hodnota, nebo cena peněz, za kterou si banky pro proto aby nám půjčovali. A když jich, chceme se podívat, kolik je zhruba cena zdrojů, tak dobrý indikátor, proto jsou pětileté korunové svapy. Teď jsou aktuálně na hodnotě 4,1% a na rovnaké hodnotě byly zhruba v březnu 22. března minulého roku, a od té doby trošku začalo jakési nejisté šílenství a všechny a věci, které se ve světě děly, o kterých, o kterých víme. Co, jaká je tendence? Tendence těch úrokových svapů podle grafů je pozvolné klesání, tak proto také banky jak si pozvolně slevňují hypoteční úvěry. Co se týče slevnění základních úrokových sazeb, hlavně reposazby ze strany České národní banky, kdy k tomu dojde, nevím. Nepochybně ani sami členové bankovní rady to neví. Záleží na tom, jaká bude inflace, jak budou report, jak bude silná nebo slabá koruna. A někteří mluví o tom, že by to mělo být už na podzim. A zase jiní ekonomové mluví o tom, že by to bylo na začátku roku. Tak uvidíme, který tábor se teď zase trefí. A co se týče nějakých výrazných metodických změn v bankách, zatím moc nejsou. Velmi pravděpodobně to začne na podzim. Je jedna novinka, kterou chystá ČSOB, a to je jakási forma hypotéky dopředu, nebo ne, už podobné produkty existují. pohotovostní úvěr, hypotéka dopředu, hypotéka do nemovitosti, kdy. Máte schválené a podepsané úvěrové smlouvy a máte nějakou dobu na to, abyste si vybrali tu vhodnou nemovitost, protože je to rok, dva, tři, no um, ale u ČSOB to bude zajímavé proto, že to nepochybně bude v kombinaci s předschválenými limity na hypotéky, které má na základě pohybu na účtech. A to by mohlo být právě super. Takže pokud plánujete první nebo druhou hypotéku, tak ČSOB by mohla být ta fajn volba. Uvidíme časem. Co se týče nějakých historických dat, tak zatím jsou k dispozici data z července, a, pardon, z června, z června, co se týče objemu hypoték a podle České národní banky a podle jejich reportu, podle jejich statistiky byl červen za posledních 12 měsíců nejsilnější měsícem, co se, co se objemu úvěru týče. to navýšení bylo, nevím, 13-14%. Takže nepochybně je to jako dobrý trend a ten trend bude pokračovat i v červenci a v srpnu. A to vidím podle toho, jaký jsem měl já měsíc, jaký měli kamarádi z oboru každý měsíce. za byl červenec byl silný měsíc ty měsíce. A srpen nepochybně taky bude silný měsíc, zase soudím, i když je teď začátek, ale soudím z toho, co máme rozděláno, já i kolegové z oboru, protože ty hypotéky se reportují, až když jsou podepsané. To znamená, když teď pracují na nějakém úvěru, tak pravděpodobně v druhé polovině srpna bude uzavřený a někdy v říjnu bude ve statistikách. A co to znamená? Znamená to, že zase je zájem, že více se chodí na prohlídky, že zájemci, kteří chtěli koupit ať už pro vlastné bydlení nebo pro investici, pochopili, že nemovitost koupí jenom jednou, ale hypotéku můžou refinancovat mnohokrát. A proto, pokud čekáte na nějakou lepší dobu, tak aktuálně vidíme, že právě teď. A to není proto, že chci vytvářet nějaký efekt, aby um, efekt z toho, že můžete promárnit nějakou příležitost, to vůbec ne, ale meziročné poklesy jsou, ceny nemovitosti jsou výrazné, úrokové sazby jsou vysoko, ano, ale to můžete refinancovat a jak je vidět, ten zájem o nákup nemovitosti zase roste. Fajn, děkuji Marianovi za jeho vstup a uvidíme se tady znovu 7.9. 9, uh, budou opět novinky z realitního trhu. Uh, 17.8. 17. 8., což je za 3 týdny, uh, budou otázky, odpovědi živě na YouTube kanále Adam Vojnar Anglie, takže otázky odpověď, živý vstup na Facebook Live taky bude a i na Instagramu 17.8. Jestli máte nějakou otázku, napište mi kdekoliv do chatu na e-mail a já vám ji tam zodpovím. Takže dneska jsme probrali zajímavá témata, ceny bytů opět začaly růst, další téma, vlastní bydlení bude brzy dostupnější, trojka, v Česku ceny bytů porostou, čtyřka, mimořádná zpráva z Anglie, vývoj, inflace a tak dále, a Marian a jeho novinky ze světa hypoték. Děkuji za sledování a mějte se fajn. Ahoj.